Strana 34, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do tabulky doplňte počty kostek v daném směru. Tak, a já mám zkušenost ze cvičení prvního, kde úloha A i úloha B byla na stejné stavbě. Prohlížím tady. Uh -huh. Uh -huh. Je to stejná stavba, ale úloze A se dívám z boku, boční pohled a tady ze předu, čelní pohled. Tak se podíváme společně na to Ačko, Bčko, potom zkusíte sami. Tak, boční pohled, jujda. Ačko je tady a tady před ním opravdu nic není, takže tady je v téhle té řadě jenom jedna. No a teď půjdu takhle pod, čili když jdu z téhle té strany, tak tady je jedna, dvě. Tak, vedle A je jenom jedna kostka také. Ale tady je celá řada 1, 2, 3 a tadyhle pod ní je čtvrtá. No, a jdeme dál. Tady je zase jenom jedna, když se na to dívám z boku, ale tady jsou 1, 2 a pod ní je třetí. Tak, ale tady už jedna není. Tady je 1, 2, 3. A tady to bude plná řada. 1, 2, 3, 4. Tak, to jsem. Udělal úlohu A, a teďka úlohu B. A to uděláme následovně. My si za chvíli vypněte video, zkuste to na papír spočítat z toho čelního pohledu, a já to za chvíli řeknu, ten výsledek. Ale vypněte si video, to video. Tak, 3, 2, 1, vypnou teď. Tak, kdo si to znovu zapnul? tak vám ukážu, jaký je správný výsledek. A víte co? Nejdřív se k tomu dostaneme. Takže tady čtyři, tady pod ní taky čtyři, tady jedna, tady nic, tady v tomhle směru jedna, tři, jiná trojka, čtyři a tady tady a tady ta dvě. Tak a jdeme si to zkontrolovat. Máme to úplně stejné. Takže doufám, že jste to samostatně, to B, dokázali taky. Ale pozor, ještě je jeden směr, ze kterého jsme to nedělali. Podívejte se na to z vrchu a zkuste udělat takovou tabulku sami.